V rámci druhé etapy údržby letiště Hradec Králové probíhá úprava a obnova vodorovného značení pohybových ploch. V rámci tohoto projektu bude zvýšený počet parkovacích míst pro letadla, dojde k úpravě značení na heliportu Charlie dle současné legislativy, dojde i k očištění ploch od spadu vzdušného prachu, pilu a tak dále. V rámci této etapy bude vyčištěno vysokotlakým vodním paprskem 50 000 metrů čtverečních pohybových ploch, obnoveno 1500 metrů čtverečních vodorovného značení, které bude doplněno o reflexní úpravu pro noční provoz. To znamená, zvýší se odrazivost ploch a zlepší se viditelnost pro piloty v průběhu nočního letání. Cílem tohoto projektu je zvýšit kvalitu poskytovaných služeb na letišti Hradec Králové a bezpečnost letového provozu. Celkové náklady dosahují 800 000 korun bez DPH.